dneska si tady zahrajeme Piggy. Doufám, že vyhrajeme, ale nejsem tady sám. Je tady ještě můj fanoušek, Kokoska 318. A on jde zrovna Piggy. OK. Tak, dejte like a odběr a doufám, že to vyhrajeme. Jdeme na to. Já v tom jsem docela dobrý, takže bychom mohli mýho fanouška porazit. Ale nevím, jak je dobrý. Jako já už jsem s ním chvilku hrál a on je docela dobrý. Takže jako... Lidi, možná jste si všimli, že mluvím trochu divně, mám rýmu. Jsem trochu nemocnej. Ty jo, už máme tolik věcí. Co je tady vlastně? To je zbraň, no? Já tady položím zbraň a Budeme odemknout zelený dveře. Jdeme odemknout ty zelený dveře. A doufám, červený klíč. Potom se musíme vrátit pro zbraň. Ale fanoušku. Tak. A my potřebujeme ten náboj. Půjdeme pro ten náboj a potom hnedka jdeme pro zbraň. Tam hnedka musíme jít pro zbraň. Tak jdem. OK, fanoušek tam nahání nějakou borku, OK. Doufám, že borka zdrhne. Jo, je tady ta zbraň. Dobrý. Tak jdeme na to. Kde je ta Piggy? Počkat! Co to je za skin? To je za skin. Čau fanoušku. Jo. Ne. Sakra, lidi, to se nepovedlo. Já jsem mu chtěl to, jo. Já jsem se našel, že jsem nepastil. No a fanouš, a ten typek je mrtvej. No tak není. Fanoušek ho přehlídl. Štěstí. A já se vám asi ozvu, až bude další hra. Tak jo. Takže lidi, máme tady další hru. Tentokrát už doufám, že si fanoušek zahraje. Tak jo, jdeme na to. Tak jo lidi, je tady karneval a infection. OK, tak tohle bude těžké. Tohle bude velice těžké. Když budou 3 Piggy, tak to bude OK. Koala. OK. A konečně si fanoušek zahraje. A jestli byste chtěli další videa s fanouškem, tak tady dejte takových 5 lajků a udělám další part. Možná ho někdo znáte. Možná znáte tady toho fanouška. Tak jo.
OK, otevři safe. Nice. Kladivo. Beru kladivo. A jdeme sem. Kladivo. Počkat, a kde to potřebujeme rozbít? Tamhle. Tady. Tak, a ještě někde? Hanošku. Ještě někde nebo ne? Wow. Tak jo lidi, doufám, že už jsem otevřel všechno. Nevím, jestli jsem otevřel všechno, ale doufám, že jo. Ne! To se nepovedlo, ale... Tak jsem Piggy. Fanoušku. Jdeme na fanouška. Já ho zabiju. Ej, jo. Proč tam jdeš? Jo. Imogru. Mě zase nechytil, ach jo. To je škoda. Běž tam fanoušku. Teda, běž tam Piggy. Ne. Sakra. Ach jo. To je napřed. Kam furt utíká? Hej Piggy, běž tam, já mu nadběhnu. Já mu nadběhnu záhlavy. Co dělá ta druhá Piggy? Yes, nemají kam zdrhnout. Ne. Prosím, aspoň jedno, ne. Piggy, co dělá? Ahoj. Piggy, běž tam. Co? Ne. Mě střelil. Tak to teda ne. Ne. Takže lidi, doufám, že už ho chytím, protože jestli ne, to bude docela blbé. A doufám, že se podíváte na příští part, který bude za těch 5 lajků. A byl bych to docela rád. A já to nebudu obkecávat a sakra! Fanoušku, proč máte zbraň? Kámo, co to je za hitboxy? What? Prosím, už se chci bot. Dobrý. Ale super. A bude cirkusem? No nejde cirkus. Kámo, fanoušek nemůže mít tolik nábojů. Podle mě už mu všechny to vystřílel. Všechny, co byly na mapě, podle mě už vystřílel, jako. Nebo jsou tady ještě někde? Já myslím, že už žádný nejsou tady, jako nikde. Piggy hloupá. Ty Piggy hloupá, kámo. Bro. Kam jde? Normálně. A kam jde? Já to nahodně borku. Kámo, nadběhni mu. Nadběhni. Co dělá? Ty...
Jo, konečně. 3 pigy na jednoho. Tak jo, jdeme na něj. Jdeme na něj. Jdeme na něj, armádo. Jdeme na něj. Tak jo. Lidi, já mám strategii. A ta strategie se jmenuje Campit. Já budu campit tady a čekat, než on sem přijde. On přijde s tím klíčem a nedostane se pryč. A je teď nemožné, aby se dostal pryč, protože kdyby se on se nemůže dostat. Jeho nahání 2 piginy a já čekám mu tady. Ne! Co dělá? Kam jde? Jo, nebude campit u dveří, aha. Ona bude campit u dveří, ok. Co pak je tady nahoře? Nic, co by mu pomohlo. Pojď sem, fanoušku. Ne. Jo, ne. Pojďte sem někdo. Piggy. Chyť ho. Ne. Piggy, běž zpátky. No. Nejde. Kde je? Tam. Tam to dá se obejít. Fanoušku. Tady je. Ne. Je tam to Piggy u těch dveří? Je. Počka. Smyčka. Piggy. Co? On tady ještě někdo jsou hráči. Aha, tady nějaký nový typek. Tak jsem byl rychlý. Typeček se napil, ale tam umřel. Ok, tak to bylo rychlý. Lidi, dáme ještě tak 2 kola a už to asi ukončíme tohle video. Už to je docela dlouhý, ale to docela baví. Lidi, dám takový triček. Vypneme to. A třeba za minutku to zapneme znova a nebudu Piggy. Jdeme na to. Jo, dáme tenhle barák. Ten je dobré. Kámo, ale doufám, že to teďko nebudu Piggy zase. Doufám, že už nebudu Piggy, protože já už jsem chyce nedal. A já bych dal ten tady. Traitor. Traitor. Jo. Traitor vyhrál. Jupi. You are the traitor. Já jsem traitor. Takže já jsem Piggy. Já jsem Piggy, ale jo, aha. Tak to počkat, tak to jdu za fanouška.
počkat, ale já jsem byl Peggy. Já jsem ale měl být Peggy. Co? Ale mě to ukázalo, že já jsem traitor. Já jsem měl být Peggy. Co? Hej, jak to, že byl ale někdo jiný? Já jsem měl být. A dobrý, startuje nová hra, tak asi se to nějak buglo. O nic. Ach jo, to byl zrovna traitor. Ach jo, to byl skvělý traitor. Traitor je dobrý. Ach jo. Ach jo. To je škoda. Takže lidi, je tady tenhle barák a to bude zajímavý. Doufám, že fanouška hnedka dostanu. Doufám v to. Ach jo. Já si tady sednu na gauč a budu chillovat a koukat do zdi. Budu koukat do zdi. Budu koukat do zdi s pálkou. Tamtou. A počkat, že by někdo tady ve sklepě. Že by někdo byl ve sklepě. Já nemůžu mít trpky, já nemám trpky. Tak čau. Já jdu nahoru. Ale mám nervální čas. Yes! Já si myslím, že tam nejsem a já jsem tam byl. Tak jo, už jsme 3, tak pojďte. Jdeme to tady prozkoumat celý. Prohledat. Můžu jako Peggy skočit dolů? Jo, můžu. Co? Bylo to vždycky otevřené, ty dveře? Ty jo, to jsou 2 náboje. To je hodně. Kdyby někdo měl zbraň, tak to je docela nevýhoda. No i bych měl 3. Game over. Můžeme to dále. Já jsem to vyhrál. Yes. Jo. Tak jo, lidi, dám poslední hru. A už to asi ukončíme tohle video. Protože už to natáčím nějakých půl hodinky. Takže lidi, doufám, že vyhráme mapa a já bych dal zase ten house. Jo, dáme house. Nice, aspoň se můžeme shodnout na house. Aspoň se můžeme shodnout. Můžeme shodnout na house. Aspoň se můžeme shodnout. Aspoň na něčem se shodnout. Traitor. Jakmile za váma jde týpek a je traitor, tak okamžitě zbrhejte, protože já myslím, že byl traitor. Ach jo, ale aspoň nebudu toho Peggy, aspoň je jistý, že Peggy nebudu, takže to je hodně dobrý. No, nemusím být Peggy, ale můžu být mrtvý, to je taky možnost. Georgie Peggy. Já vím, že Georgie je Peggy, kámo, ale... Ok, jdeme, pojďte. Jau. Pojďte, jdeme to prozkoumat tady. Jdeme to tady celý prozkoumat.
Všechno rychle prozkoumejte. Ježišmarja. Piggy. Aha. Pojď. To nejde. Jde to. Brejte. Pryč. Čau, Piggy. Na ven, co mám dělat? Co mám dělat? O, zelený klíč. Ten potřebujeme. Bez toho se nikam nedostaneme. Bez toho se jako neobejdem. Takže doufám. Lidi, už to za chvilku musíme ukončit tohle video, protože už je to moc dlouhý. Co to? Lidi, co to bylo? Mě přistáhlo na hlavě. OK, tak tohle jsem teda nečekal. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Tady s fanouškem, který bohužel nevím. Takže dejte like, odběr, zapomeňte, udělám další part, 2 a uvidíme se příště. Tak čau!